Dobrý den u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Marek Střeštík, mistr české a maďarské fotbalové ligy a vícemistr světa s reprezentací do 20 let. Jehož příběh si již teď můžete přečíst v páté knize Bez frází i s dovětkem a najdete ho pod názvem Nejhorší den v životě. Marku, ahoj. Čau, čau, zdravím posluchače. Ahoj, Karle. Marku, já jako házenkář se ti na začátku musím zeptat hned na jednu věc, která podle mě i věřím tomu, že širší sportovní veřejnosti není zřejmá. Ty jsi v Maďarsku s Dierem v roce 2012-2013 získal mistrovský titul a super pohár v takovýmhle velkým sportu. A přesto, jaký to byl pocit, být v tom městě v Děru druhej za ženskou házenou? Ty jsi dobře informovaný. Tady to nám přetazovali pořád. No. My jsme si vlastně jeden rok, to jsem tam byl 4 roky, jeden rok řekli, že jsme to mohli vyhrát, co se týče sportovní tým města, protože tam byl každý rok vyhlášení. Tak jsme si řekli, že když jsme vyhráli ten titul, ten super pohár a byli ve finále poháru, podotýkám, tak jsme si říkali, že teď už to vyhrajeme, jenomže no, tak ty holky vyhráli titul a ligu mistrů. Takže jsme byli pořád na druhém místě, no, ale my jsme to tak brali, protože jsme si řekli, že pořád ty holky jsou, jak když třeba pro mě je Barcelona, tak pro házenkáře, ženská házená, tak děr je něco jak Barcelona ve fotbale. Přesně tak, jenom pro posluchače, pro doplnění, ty, který házenou až tolik neznají, tak Děr je absolutně nejúspěšnější klub v současné době na světě s tím zázemím a ze vším. Vlastně to, co popisujeme, tak byl první jejich titul lize mistryň. Do dneška jich mají 5, je to destinace, kam všechny házenkářky chtějí jít, takže tak. A Děr je malý město, setkávali jste se s nima třeba? Tak Děr má nějakých 100 000 obyvatel. O kousek víc bych řekl, no? Něco přes to? Teď už tam možná víc, no. Když jsem tam přišel, jak bylo 100, no to je jedno. A vlastně potkali jsme se pořád, protože že jedna věc, my jsme měli obrovský v tréninkový centrum, oni mají vlastně vedle halu a oni chodili obědvat k nám jakoby do restaurace, takže jsme se tam potkávali, dá se říct, denodenně a pak samozřejmě na těch vyhlášeních různých tady toho Děru, tak tam jsme se potkávali pořád a oni jsme komunikovali jakoby s těma hukama, i když tam bylo asi 18 národností u nás taky, ale pořád jsme se nějak sešli a pokecali jsme, my jsme jim gratulovali, oni nám a jsme to rozebírali někdy společně, takže chodili jsme na zápasy vzájemně, takže takhle se to jakoby ten Děr jakoby držel pospolu. To je hezky takový diplomatický a měli jste někdy společný třetí poločasy? No, tak někdy se stalo. Když byla ta akce, třeba ta vyhlášení tady těch sportovců a všeho, tak pak vždycky se zůstalo a co se popilo. Když zůstaneme u téhle úspěšné pasáže v Děru, která nějakou dobu trvala, tak tam pak se ale stala taková nepříjemná věc. Prezident v té době Tartoj Čaba, který sice byl nadšený blázen, tak zpronevěřil 500 milionů euro? Něco podobného. No. Takhle to bylo psané v novinách. My jsme to úplně informace nevěděli přesný, ale jelikož pak se dostal do vězení, doteď si myslím, že má domácí vězení, takže to bylo v podstatě ze dne na den odstoupila Audi, která vlastně sponzorovala fotbal a házenou, tak zůstali jenom uházené, protože řekli, že s takovým podplácením, ale spíš s pronevěrou a tady s těma věcmi nechcou mít nic společného, jelikož jsme měli na dresech Questor, to byla jeho firma a hned pod tím byl znak Audi, tak hned zmizel znak Audi, vzali nám auta, všude na stadionu, kdy byl znak Audi, tak bylo to smazané a oni ze dne na den řekli konec a odešli. Je třeba doplnit, že právě Audi, kde je továrna obrovská,
tak je zásadní v tom, v té podpoře v tom městě tyhle sportu a úspěších, který dosáhli. Jestli to říkám dobře, tak vlastně veškerý motory třeba pro Lamborghini, tak se vyrábí tam, všechny A3-ky, tak se vyrábí tam, takže předpokládám, že jste jezdil hezkýma autama. Jo, tak nemůžu si stěžovat, byla to hezká doba. Stěžil si všechno. Nejlepší na tom bylo, že vlastně ty jsi vždycky to auto nakonfiguroval, takže si jezdil s tím, s čím si chtěl, jo, takže bylo fakt super. Což takhle, to je takový klišé, takhle si všichni představují fotbalistu, že jo? Házenkáře taky. Ty jo, řekl bych, že to kliše obecný, možná, tak dejme tomu sportovce, dobře, ok. To tam nějaké výhody, samozřejmě. Mm-hmm. Ty vlastně, bavili jsme se toho předtím ještě off record, který jsi tam přišel do téhle úspěšné sezóny, tak ty máš tetování po sobě a na noze, tenkrát vlastně těsně před tím, než tam přišel, tak na levačce, protože kopeš, nebo tvoje silnější noha je levá, tak jsi tam nechal vytetovat gejšu, která ti přinesla štěstí. Tak možná přinesla štěstí celému týmu. Já jsem to tak bral, protože jsem si to nechal udělat, jak jsem říkal, se mi to líbilo a jsem si o tom četl, že gejša přináší štěstí a hlavně se mi líbil ten obrázek a shodou okolností ten rok jsme vyhráli titul, takže jsem si řekl, že to mělo být znovu. Popiš ten zápas, v kterým tě přinesla nejvíc štěstí. Nejvíc štěstí, tak asi zápas předtím, než jsme vyhráli titul, tak jsme hráli na Újpeš Budapešť a prohrávali jsme 1-0, tak jsem nahrál na gola vlastně jednomu. Je důležitý říct, jenom pardon, že tě do toho takhle vstupuju, no. Ale je důležitý říct, že to je něco jako hrát ze Slaví třeba. Ze Slaví. No. Tak já bych to tak přirovnal, že máš Ferencváros. To je taká Sparta. Slaví, a my jsme byli Děr, který je jakoby na východě Maďarska, něco jak Plzeň. na východě ne, na severozápadě je Děr. Že jsem řekl na východ, já jsem myslel na severozápadě. Tak. No spíš na západě. Já ti rozumím. 10 kilometrů od slovenských hranic. Já jsem teď pomatený, pardon. Na západě, takže něco jak na Plzeň. Můžeš to vystřihnout. Ne, ať je to autentický. Teď nás zná, že bez frází jsme rádi, když je to autentický. Není. Tak já jsem nervózní, já tady nesedím pořád. Jo, takže jsme tam přišli a prohrávali jsme 1-0 brzo. 10 minut před koncem jsem nahrál na góla a v 93. minutě jsem rozhodl na 2-1. To byla neskutečná euforie, protože jsme věděli, když jsme hráli ten poslední zápas, že nám stačí vyhrát, jsme mistři. Takže doma plný dům a zahráli jsme proti Ferencvárosi Budapešť. Takže jsme měli Újpešť, pak hned Ferencvároš a ty jsme porazili 1-0. A vyhráli jsme titul a po 30 letech obrovská sláva, plný stadion, 15 000 lidí. A bylo to skvělé, akorát pro mě trošku to nahořklo tím, že jsem vlastně v tom zápase proti hráči zlomil nohu. Dostal jsem červenou kartu a jak mě to bylo hrozně líto všechno, takže tak ty oslavy pro mě nebyly úplně tak ideální, ale i tak jsem se to snažil užít, ale pořád jsem myslel na to, že jsem někomu ublížil. Já jsem takový člověk, že bych chtěl ublížovat, ale prostě ten fotbal nikdy to nejde, v těch soubojích to nejde zvrátit. No. Popisuješ tohletu situaci ve svém příběhu, určitě se dostaneme ke kontextu. Zůstaňme ještě chvíli u Maďarska. Ty máš vlastně kořeny maďarský přes svoji maminku a ty jsi tam zažil ještě jednu takovou věc speciální, kterou vypráví ve svém příběhu, protože se ti dařilo, tak Maďaři měli zájem, aby si je reprezentoval. A jednoho dne se stalo, že z vedení klubu za tebou přišli, že jdete za ministrem. Takhle ti to bylo sdělený. A ty jsi říkal, za jakým ministrem? A protože mi toho tak říkají, minister Elnök, to je jakoby, to se to nejde přeložit úplně do slova, jo? To je minister prezident, jo? Když to přeložit, to nedává smysl. Jo? Král vesmíru. Ale... Král vesmíru. Jo, takže oni to tak mají a
A já jsem říkal, a za jakým? A on říkal, že tady jenom jeden. A já říkám, jako za tým? A říkal, jo, jo, že jdeme za Urbánem. Tak mě tady řekl, hlavně si nevím, Jordanky, aby byl u čepicí. A teď říkám, tak to jsem zase pochopila. Bylo to fakt zážitek na celý život, protože sedět v kanclu asi 3 hodiny s takovým člověkem a bavit se o fotbale a pak během dne získat občanství a být Maďar. A... Jaký byl? Jaký byl Viktor Orbán v osobním kontaktu? Za mě byl úplně skvělý. Absolutně pokornej, o fotbale věděl hodně, ale hodně si ji nechal říct, jakoby, nevyvrátil tvůj názor, nebo takhle, že by chtěl být nějaký dominantní, nebo tak. Takže si poslechl tvůj názor, protože jsme se bavili vlastně o reprezentaci a tak, takže za mě byl skvělý a říkám, já na to vzpomínám mě dobře. Příjemně mě překvapilo. Tak. A pak jenom stylem všichni jsme si rovní, nikdo jsme si rovnější rozhod a ty si během chvíle měl pas. Jo. Občanku pas, složil jsem přísahu, dostal jsem takové posvědčení, že jsem občanem. Ještě ten den? No ten den. Já jsem vlastně byl v Brně, protože jsem byl na dovolený, mě volal ten trenér a vyjeli jsme, jsem vyjel z Brna, všel jsme do Budapeště nějak 10, jsem nabral trenéra v Děru a večer o 7:30 jsem přijel a byl jsem Maďar. To jsou věci teda. To jsou věci. Když byl u něho v tom kanclu, tam byl ten kulatý stůl a on svolal všechny tady ty lidi, co kolem toho nám můžou pomoct a bylo to. Hmm. Můžeš ještě říct vlastně nahlas teďko, proč se to pak neposunulo dál? Myslím v té sportovní rovině. Myslíš do nároďáku? Přesně tak. Bylo to takový komplikovanější, protože trenér, který mě hrozně chtěl do toho nároďáku, že spolu vlastně vyhráli ten titul, všechno, tak on pak skončil, tam byly nějaké nesody a se to zařídilo, protože já jsem hrál vlastně za nároďák Česka. Že jo, v Čechách mám jeden start. Až se to tam řešilo na FIFA a blablabla, než se to vyřešilo, tak on vlastně skončil. Přišel tam nějaký cizinec, nevím přesně, kdo. Nechci kecat. A pak už se to nějak vyšumělo. A já jsem si pak i přemýšlel nad tím, jestli bych do toho úplně šel, že by to bylo pro mě takový divný, jo? Protože pořád jako jsem reprezentoval Česko a najednou hrát za Maďarsko. Pro mě bylo dobrý to, že jsem tam hrál, měl jsem to občanství, takže bylo pro mě všechno jednodušší. Jakoby ten život, to zařizování kolem, že jo, skrz dětská a tak, nebyl jsem braný jako cizinec, ale byl jsem braný jako Maďar. Tak ve chvíli asi, když si se rozhodl už tam jít a dostal si pas, tak by se asi, kdyby přišla ta příležitost, tak by se asi za ně hrál, ne? Asi jo, nevím, fakt nevím, bylo to pak ve mně takový, i tak jsem přemýšlel, jo, ne, ale ten trenér byl tak mě měl, jakoby, mě měl rád jako hráče, měli jsme spolu super stáh, doteď si voláme. To byl Attila Pinter? Attila Pinter, takže asi největší pravděpodobnosti, jo. OK. Pojďme se dostat k tomu, co je zásadní v tvým příběhu. A to je vlastně moment 16. ledna 2013 na narození vašeho prvorozeného syna Tobíka. Ten příběh se jmenuje Nejhorší den v životě. A já, když jsem si ten příběh opakovaně čet, a teďko jsem měl příležitost, protože dneska zrovna začínáme tu knížku prodávat, sice natáčíme dřív, ale tenhle ten podcast jde 10. října v pondělí a pátá knížka Bez frází už je k dispozici pro všechny, kdo by si ji chtěli koupit. A je tam tvůj dovětek, který mi musím říct jako nesmírně dojal. Nejenom co tam říká člověk, který odkryl syndrom, který Tobík má, ATRX, což je jedna z forem mentální retardace. A mluví tam krásně primářka, genetička Markéta Havlicová. A to tam řekla jednu věc. Chceš si ji říct ty, nebo jí mám říct já, co tam řekla do telefonu tvý manželce? Řekni ty. Tak to řekni ty už jsi celý červený, mě to normálně dojde. Já začínám mít slzy jako z toho ve očích, jako co tam řekla. Pojď to říct. Tohle je to. Aspoň to.
Já to řeknu svýma slovama, a vlastně, když jsi přečetla příběh, tady ta primářka, tak ty reakce byly mnohý, to tam vlastně taky popisujete, tak volala právě tvý manželce a říkala jí, že v příštím životě by chtěla mít takovýho chlapa jako si ty. Tak. To je něco. Takhle. Je to něco, protože to řekl člověk, který si tady tím prochází, nebo je v té společnosti tady těch lidí, jo? A ví sama moc dobře, jak to je, protože já jsem byl svědkem toho, že 85 až 90% chlapů odejde od rodiny. Jo? A to já bych nedokázal. Díky čemu jsi dokázal pravý opak, Marku? Mě to v životě ani nenapadlo. Já když jsem toho kluka viděl a viděl jsem, že mě potřebuje, tak mě to nikdo nenapadlo. A co drželo tebe vnitřně, přestože ty momenty, tak jak to popisuješ do detailu, v tom příběhu musely být extrémně náročné? Byly. Co mě drželo, já upřímně, já sám nevím. Byla to tím, že nevím, tím musím říct, tím jsem chtěl říct, že to bylo pro mě prostě tady, teď je toto a toto musí zvládnout a jsou dva lidi, kteří tě potřebují a prostě jsem to musel zvládnout. Ne? A nikdo se neptal. Všichni řekli, jo, je to hrozný, jo, ale prostě jsem to musel zvládnout já. Nebyl nikdo na pomoc, byl můj taťka, který pracoval daleko, pak byla Jančina mamka, tak si myslím, že se tím trápili, ale já jsem s ním byl dennodenně a moje žena, musel jsem to zvládnout společně. A vůbec, už vůbec bych se nedokázal to, že bych je opustil, kdybych se našel jinou rodinu třeba, ale bych se nedokázal životě podívat do zrcadla. Ale musím zas opakovat, že mi to životě ani nenapadlo. Ty popisuješ doslova, že těch prvních rok a půl po narození Tobíka bylo vloženě jako peklo. Tak dovedeš trošku říct, co nejvíc bylo spalující jako pro tebe osobně a pro vás určitě jako s Jančou, to, co říkáš i jako v tom příběhu? No jasný. První věc byla, že narodí se ti dítě, potřebuje tě pustit domů, že jo? Teď jsme to tak měli s Maxem. My jsme byli nějaké 3 týdny až měsíc, vlastně to bych byl v inkubátoru. Ale nejhorší úplně na všem bylo, když nás pustili domů a šli jsme na první neurologické vyšetření a paní doktorka, nebudu jmenovat, si položila Tobíka na ten stůl, co mají. Měla na tím stolem takovou tabulku, jo? A říkala, umí vás tím tady toto? Říkáme ne. A umí tady toto? Ne. A tady toto? Říkám, ne. Tak mu něco je. A já říkám, paní doktorko, děláte si ze mě prdel? Říkám, tak my to víme, že mu něco je, ale vy jste tady od toho, abyste nám třeba řekla, nebo nám to aspoň řekla normálně, když vidíte moji ženu, která je jakoby fakt s nervama prdeli, já taky, že jo? A ona ti řekne, tak mu něco je. A já říkám, tak mu něco je, říkám, to poznal každý, že mu něco je, ale co mu je? Nebo aspoň kdyby to řekla nějak lidsky, jo? Říkám, to já nevím, to musíte jít někam jinam. A říkám, tak říkám, dobře. Že by? Ale to je, třeba to byla takový první zkušenost. Jo, pak takový ty věci, že ho přineseš domů, nevíš, jestli slyší, nevíš, jestli vidí, protože nereaguje, ten mu boucháš kolem uší hrncem a pořád před očima mu něco posouváš, jenom trošku jenom mihne očima, tak už si řekne, že naděje, že vidí, ale on nemihne, že jo, takže mu tahle jezdíš před očima, on žádná reakce, bouchneš mu hrnce, on žádná reakce, vysáváš, on spínka, jo, vysáváš pod ním, on spínka, takže to jsou další věci. Pak jsme šli na vyšetření, pak se to zjistilo, že slyší, ale třeba až v proce. Pak se přišlo na to, že vidí, protože strašně šilhal, tak vychodil na oční, udali brejličky. Přišlo na to, že vidí nakonec, tak jsme
byli šťastní, že jo? To byly pro nás takové ty věci, místo toho, aby se radovali, že dítě začne chodit a mluvit, tak se radovali, že vidí a slyší. Mm-hmm. Ale pořád jsme věděli, že nějaký je problém, že jo? A teď, jak šly ty roky, anebo ještě ten první rok a půl, jo? V lednu se narodil a my jsme v květnu vyhráli titul. No? Já jsem vlastně byl pod neskutečným tlakem, co se týče na fotbale. Do toho si přišel domů a byl zase pod tlakem, jo? Protože si viděl toho kluka, který mu něco je a neradoval si se z těch věcí, že se ti narodil malej, ale pořád si jezdil po doktore. Hmm. Jo. Pak si zašel ráno na trénink, kde to zase si byl pod tlakem, protože všichni tam chtěli vyhrát titul, všichni chtěli vyhrát v finále poháru a tady ty věci, jo. Takže si vlastně byl pod tlakem tam i tam. Pak to vyvrcholilo tím, že jsem frajerovi zlomil nohu. Dostal jsem po roku zákaz. Do toho jsme jeli na dovolenou domů, do toho malej jsme nevěděli, co mu je, jo? Takže se to všechno tak hroutilo. A v podstatě, abych to zkrátil, jo, tak někde v pátým, šestým roku jsme si řekli, že už to nebudeme řešit, že už nechceme vědět, co mu je, protože nemohli na to přijít. To jsme byli v Mnichově, v Roztoku, ve Vídni, v Bratislavě, v Praze, v Budapešti. No, takže jsme prošli tady tu střední Evropu a prostě jsme nevěděli, co mu je. No, takže už jsme si pak s Jančou řekli, že to prdíme. Zůstaneme jenom my a Tobík a prostě budeme žít tak, jak je, akorát bude rehabilitovat. A musím říct, že ta rehabilitace mu strašně pomohla, protože v Budapešti vlastně byla shodou okolností Polka, ta holka, tam otevřela rehabilitační centrum, jmenuje se Olinek. A tomu strašně pomohlo tím, že prostě teď 9, 9,5 let není zkrácený, není zkroucený, jo. Že prostě dokáže si sám sednout z lehu, to je vlastně všechno, co dokáže. A že sedí rovně, že ho nebolí u záda, jo, že prostě aspoň na to základní sezení a všechno má to tělo zpevněné, víš? Rozumím. A ještě jsem zapomněl říct, že v podstatě ještě těch, ještě když se narodil, tak jsme zjistili, že nemá sestoply varlata, tak jsme byli na 4 operací varlatama, což pro něho a někdy, když mu bylo nějakých 7 let, tak byl na operaci s achilovkama, protože tím jak nechodil, tak se mu ty chodidla, jakoby chodidla dávali dovnitř, jak když chopeč šajtli, nevím, jestli jsi nerálili fotbal. Když chopeš šajtli, jo, takže vykroutíš ten nárt, tak takhle uměl ty dovnitř, takže protože zkrácený achilovky se mu zkracovali tím, že nechodil pořád, jenom na těch rehabilitacích, tak museli naříznout achilovky, takže měl za sebou těžkou operaci. 4 týdny byl zasádrovaný vlastně od pasu až dolů, no, ale jakož nechodí, tak mu to nevadilo. Je taková sranda. Ne každý to pochopí vždycky, ale co jiného vám zbývá, nikdy si z něho děláme i srandu, no, protože už to bereme tak, jak to je a člověk by se z toho zbláznil, kdyby si pořád říkal, proč on, proč Tobík, proč jen to. Ty říkáš, že to zkrátíš, no opak vůbec to neskracuji. Mě zajímá, ty jsi říkal, že ten postoj jsem měl jasný, že to musíte zvládnout. Ale nikdy přemýšlel jsi nad tím, co jako drželo, jaká vnitřní síla držela vás? Proto v tom příběhu popisuje, že byly i náročné logicky chvíle mezi tebou a Jančou. Byly, protože ty jako matka, se ti narodí dítě, jo? A nejhorší na to nevědět, co mu je a netěšit se z radosti. Řeknu ti příklad. Řekl jsem, že musíme cvičit dvojitou metodu. Jo? A to zad já, jakože já jsem takový trošku upřímnější člověk, tak Jančela jela do Bratislavy, protože jsme byli v děru, nejbližší bylo v Bratislavě, aby rozuměla, že jo? Tak tam přišla tam a za 20 minut řekli, tady toto musíte cvičit dělat 5x denně. Jo? To jsou prostě, nevím, jestli víc nebo... Vím, znám. To prostě jsou nějaké body na těle, tam to tlačíš a dítě by mělo na to reagovat, jo? Ještě popřípadě se to hodně brečí, jo? Tím, že se brečí, tak to znamená, že to jakoby zabírá. Takže Janča cvičila 5x denně a
Já jí říkám, ukaž mi to, co máš dělat. Ne? A ona říká, já jsou ráda, že to vím sama, jakoby nějak, to neukážu vysvětlit. Já jsme tam šli asi za 2 týdny a jim říkám, prosím vás, nemůžeme sem chodit k vám jako ambulantně a žena klidně bude jezdit každý den a prostě si budete procvičovat nebo něco. On říká, ne, to nejde. Já říkám, tak mi vysvětlete jednu věc. Jak jste dlouho studovala na to, abyste mohla jakoby, cvičit Vojtovou metodu nebo ji jakoby mít ten certifikát, jo? A ona mi říká 2 roky. A já říkám, a vám to přijde normální, že teď řeknete mé ženě za 20 minut, co má dělat 5x denně doma a vy jste na to studovala 2 roky? Říkám, že to je úplná blbost, ne? A ona se na mě podívala, ale jsem na tím nikdo nepřemýšlel. Já říkám, tak to si dělají srandu. No, takže jsem hledal pořád, aby to nebylo na Janču, jo, ta tíha. Že, už jenom to, že ho máš denně, musíš ho krmit, musíš ho přenášet, přebaluješ ho, všechno možný. Jo, aby to nebylo na Janču. Tak jsme tam našli děru, jmenuje se to Deveň metoda, což byla jedna paní, která to měla v baráku udělané rehabko, to bylo fakt neskutečný, jak jsem začala cvičit. Bylo to něco podobného, jak je ta Vojtovka, ale asi o 3 levely výš, jo. Protože jsem cvičila ona, bylo to fakt intenzivní všechno. A jakoby mu to dalo strašně moc, jo. Ale pak už jsme věděli, že to je málo, tak jsme našli tady teď tu Budapešť, takže jsem šel hrát do Budapeště. Mm-hmm. To byla pecka, ale pak jsem šel hrát víc na východ. Jasně. Jo. Do Mezekově jdu a vlastně tam jsem hrál rok a půl a rok a půl Janče jezdila každý druhý měsíc dennodenně 130 km tam a 130 zpátky autem, aby to bych mohl rehabilitovat. Takže Janča je, se dá říct, já vím, že by si to řekl každý, že to je její dítě a že by to každý udělal. Ale Janča je prostě pro mě ten anděl na zemi prostě. Jo? Jakože... Když to je hezký. Ne, protože to, co ona dělala i pro mě, i pro Tobíka, tak to je neskutečný. To teda, já, ať už v tom příběhu, nebo teďko tady úplně to z tebe cítím, to, když člověk právě nenachází ty slova, tak to je takový ten základ a já si myslím, nebo zkusím to říct, to potvrdit ty, já tam vlastně cítím to, co vás jako spojovalo, tak je úplně ten základ, z kterého my jsme všichni stvořeni, no to je ta láska. Je to tak. Je to tak, protože jsme překonali něco, co my si řekli, že už nás nemůže nic rozdělit. Já když se dívám na to Marku zpátky a vidím tu ušlou cestu, Tobíkovi bude v lednu 10 let, minulý rok se vám narodil další synek, Maxík 8.8.2021, jestli to říkám dobře. To byl ten dar a já to zkusím teďko trošku otočit. Ten tvůj příběh se jmenuje Nejhorší den v životě. Z druhé strany, když se na to podívám, jak to vyprávíš, jak popisuješ ty svý nejbližší, manželku, syny, nemohlo by se to, pojďme se trošku nad tím zamyslet, nemohlo by se to jmenovat Nejlepší den v životě jako svým způsobem? Protože ty tam popisuješ, co vás všechno naučil a co vám přines, jako... že vlastně do nějaký míry je to přes tu extrémní náročnost, přes ty situace, které vlastně z určitého pohledu vypadají absolutně šílený, čím jste si prošli. Ale když tam popisuješ zase ty momenty té radosti a toho zpřítomnění a toho, jak si člověk vlastně váží úplně totálních maličkostí, což ta společnost v dnešní době zapomíná, tak vlastně proto se to snažím, nebo proto se na to ptám, jestli vlastně by to nešlo vidět i z téhletý polohy. Když to vyšlo, tady na Bezfrázi, tak mě sousedka napsala, že by to nenazvala jako nejhorší den. Já jsem to nazval jako nejhorší den proto, protože ten den, když se narodil, když jsem zažil to, co jsem zažil na porodním sále a odnesli ho do inkubátoru, tak to by nepřál nikomu. Jo? Logicky. To, co se dělo pak, jak nás to, dá se říct, transformovalo,
jo, to je to všechno, tak to už je něco jiného. Ale ten den, když jsem narodil Tobík a když jsem tam byl u toho porodního sálu, tak to bylo peklo. Jo. Rozumím. Tak se mi teda velmi líbí, že za prvý jsi to krásně teďko popsal a za druhý se mi teda líbí ta cesta. Ale možná jsem to měl jeden napsaný, nebo já nevěřím úplně na tady ty věci, jo, že každý má svoje to, ale... A v příběhu to trošku říkáš, v příběhu to naznačuješ. Přesně, protože fakt vždycky odmala, když se ve třídě byla nějaká, prostě někdo někomu křivdil, nebo byla nějaká šikana, nebo něco, tak jsem se vždycky zastal. A pak, když jsem viděl tady ty postižený, tak jsem vždycky s nima soucítil, snažil jsem nějak pomoct. Když jsem říkal, že byl na tom táboře, tak... Na Balatonu. Opět Maďarsko. Popisuješ ve svém příběhu, ano. Jo, tak jsme fakt tam hráli fotbal a přišel tam tady ten zájezd a pak tam chodil, no, taky přišel na tábor, tady ti postižení. Potom si chodil taky hrát na to hřiště a všichni ti kluci odešli, ne? A takový ty slova, že nebudeme tady s těma kriplama a takový, jo? A já jsem... Tady toto životě nevypustil z pusy. Na životě jsem si nedělal ani srandu, že jedu na vozíku, no. Zjistili, nebo něco. Ale prostě jak tam byli, tam mě bych bylo tak líto, protože jim to nešlo, tak já jsem si s nima házal na kož, učil jsem házet na kož, nebo jsem si s nima kopal. A vždycky to tak ve mně zůstalo, a pak jsem si na to vzpomněl. Bylo to tak ve mně, jsem na to zapomněl, ale měl jsem to tak podvědomí a pak, jak se toto stalo, jak se ten Tobík to, tak jsem si to úplně řekl, že to je. Že to božství vidělo, že jestli ta duše se má inkarnovat na planetu Zemi, tak k vám. Takže božství není, protože kdyby bylo božství, tak se tak nedovolí, aby se rodili takový děti. No? Bůh ví, třeba se to jednou všechno, ten smysl toho dovíme. Třeba, jo. Třeba, jo. Já jsem si zařekl, že kdyby bylo božství, tak jim nenechá... Jak to říct, nedá těm lidem takový nikdy nesnází v životě, nebo to, co musí zažívat. Protože to mám, denodenně to vidím ve škole. Vidím ty silnější případy. Vidím to všechno, takže si říkám, je to strašně nefér. No, pak vidíš ty lidi, co si berou, že je všechno samozřejmost. A řeší hovadní. Já jsem rozuměl, co chci říct. Takže tak. Ale možná, že jenom my jako lidi to nevidíme, vidíme to nějak úsečně a nevidíme to v celém kontextu. To tady o tom můžeme filozofovat a spekulovat. Ale mě ještě zajímá jedna věc u tohohle. Ty tam popisuješ krásně jednu věc, jak tyhle ty lidi tě učí právě vnímat jako jinýma kanálama a že i ta energie, to, co popisuješ v tom příběhu, je jiná. Dovedeš jí popsat trošku tu energii, ať už od Tobíka, nebo právě to, co popisuješ, že třeba i když jsi byl s těma dětma na tom Balatonu? Tak ten dotyk toho člověka je úplně jiný. Jo? Oni jsou takový... Já to nejde popsat, to bys musel zažít. Jo? Jenom si ho pochováš, to víš a uvidíš. Okay. Ale prostě... Nechá se? Nechal by se? Prosím? Nechal by se ode mě pochovat? Samozřejmě, oni kámo se zkažím. Jo? Má fantastickou povahu, on je hrozně veselý. Aha. Děti nám to vrací. Protože máš s těma postiženýma, některýma máš to, že jsou zlí, tak to obyčej vůbec. Aha, OK. On je fakt skvělý. Když máš přišel na to, že je Tobíček víc, tak chodí za ním, plácne ho keko po hlavě a Tobíček se na něm usmívá. Mají ten fakt. Mají ten bolestí. Mají ten bolestí, ne? Tím, že je hypotonický, takže ten prach bolestí, no a on mu ho prásklo po hlavě a on se na něm usmívá. on je fakt skvělý. Tobík. A kde jsme to byli? No, tím jsi to popsal, že to nejde vyprávět, že to musí zažít. Takže to no, za mě to je jasná odpověď. Jo, a když jsi s něma třeba v té místnosti, to strašně záleží, jak ty to máš hlavě nastavený. Že? Tady vidíš, jak že jsou to kriplové a všechno. Vidíte tam nepříjemně. Ale když to máš nastavený hlavě tak, že jsou to stejní lidi, akorát
pro ně není samozřejmost to, co pro nás je totální samozřejmost. A pak si uvědomí, že to mají těžký a jaký jsou oni borci. Víš, co mě zajímá? Jedna věc, která tobě jako vlastním původem charakteru. To, že jsi byl prchlivej, jo, hlavně když jsi byl mladý a tak dále. Změnil jsi se potom v dorostu, protože jsi musel tuhle tu energii kanalizovat, potom ještě samozřejmě jsi to měl i v dospělosti. Třeba je v tomhletom i Tobík nějaký učitel tvůj? No, jako jo, určitě. A řeknu ti jednu příhodu v Budapešti. Aha. Byli jsme na kupáku, stojíme u výtahu. Uh-huh. A my jsme si už zvykli na to prostě, že se podíváme na Tobíka, že jiný, že jo, protože má Veslina, nebo má Dudel 10 let, jo. Uh-huh. Ale prostě stál frajer a čuj na něho, ne? A já už jsem začal tak přešlapovat. Já už říkám, to už je dlouho, už mi to vadilo. A úplně to zabil tím, že takhle bouchl do ženy, ne? A říká, podívej, já začal kroutit hlavou, no, na to jsem startoval. Žena říká, že to byla ostuda. Prostě, co jsi mu udělal? Prosím? Co jsi mu udělal? Nic jsem ho neudělal. Jenom se ho dořval? Seřval jsem ho a seřval, no. OK. Nepatří. Ale prostě toto mě přišlo absolutně a to jsem byl ještě takovej, jsem to ještě neměl tak srovnaný v hlavě, jo. No, teď už si řeknu, že to je debil. Jasně. Seřval, jo. Ale v té chvíli mě to hrozně úplně vytočilo, protože my jsme taky bojovali s něčím, že on měl asi, já nevím, měl tedy nějaké dva roky, jo. Takže bylo to nepříjemné a na to ještě jsem měl povahu. Já jsem jinak velice klidný a hodný člověk, ale prostě někdy to prostě vypíjí, který fakt nedávám. No. To bylo pro mě v té době to bylo pro mě absolutně hrozné a nepřijatelné, prostě, aby někdo takhle na něho čuměl a ještě ukazoval ženě, že kroutil hlavou. Bude takový hloupej, že nevidí, že prostě ten kluk je jiný. V dnešní době, jestli vidíš děcka jít kolem Tobíka s rodičema a řeknou, mamku, on je starý, on je tak veliký a má dudel, ne? Tak to bere, že jsou to děcka. Ale zase na tom rodiči, aby to tomu děcku vysvětlil. A to se moc krát neděje taky. Parádní věc je, když tam popisuješ to, jak přišel na svět Maxík, tahleta čistá energie otevřeného vědomí a ty vlastně tam není třeba vysvětlovat nic, ten to vnímá rovnou. Tam ty to právě popisuješ v dovědku, který je v knižce, že on, když vám projevuje ty náznaky lásky, ať už nějakým svým křičením nebo boucháním a tak dále, tak ten Maxík vlastně to vnímá okamžitě pozitivně a směje se na něj, že tyhle ty děcka, pokud to nějak právě dospělí neupravujou, tak to chápou rovnou, napřímo. Jo, dá se tak říct. Což je krásný. Maxík ze začátku, ale když to bych projevil radost, on se myslel, že on začal křičet a on se rozbrečel, jo. Aha. A pak asi trvalo to asi 2 měsíce a pak už se smál. A teď první, co je, tak Maxík vyleze, no, tam je ho ven z postele. Aha. Otevřeme pokojíček Tobíku a že má matraci jenom na zemi, aby nespal z postele nebo tak. Aha. A že mu nechtěli dělat nějakou klek. Jasně. Tak to má na zemi a on hned první, co je, tak leze za ním, jo, a dělá haj vedle něho a jsou kámoši. Nádhera. To nádhera. Hlavně nádherný to, když teď vidíme, když je všechno pořádku v té hlavičce, tak on, ani to dítě nemusíš učit, on se všechno přijde sám, no. A když ho učíš, tak to je nádherný. To jsou věci. Marku, díky za takovouhle upřímnou, krásné přiblížení vlastně celý tý náročný situace, ale jsou tam momenty, které vidíme, že se dají vidět i velmi lásky plně. Pojďme zpátky k tobě. Ty jsi skončil kariéru a vždycky v tobě zrálo to, že by si chtěl trénovat. K čemu jsi se teďka dostal? Bylo to v tobě vždycky už jako v Ráčovi, nebo jak dlouho to v tobě zrálo to, že se chceš věnovat tomu, že chceš rozvíjet další? Někde v 28,
Když je pravda, že jsem si asi od 21 dělal deníček. Od 21 už, jo? Od 21, ale to jsem si ani nevím proč, ale pořád jsem si to kreslil, psal, co třeba jsem měl jiného trenéra, co bylo dobrý, nějaký ty tréninky jsem si psal, aby pan někdy v 28 jsem přišel na to, že to jednou chci dělat, to fakt začalo bavit, já jsem si začal číst knížky, nevím, klasika, že jo, Ancelotti, Mourinho, Guardiola, tady ti. No vybral jsi si ty nejlepší, dobře. Tak jasný, protože tak on si slavši nenapsali knihy, že jo. Ale ten Trpišák, třeba toho Trpišáka jsem si taky přečetl. Tam je jako klobouk dolů. A jsi nejlepší, jeden z nejlepších Čechách, že jo. A pak to nějak začalo hodně, když jsem už hrál druhou ligu Maďarsku, tu poslední sezonu, tam už jsem prostě už se na to i díval, už jsem se tak prostě všechno viděl, viděl jsem ten soupeř, co bude hrát, co musíme dělat, jo. A tak a pak jsem, jak už jsem přišel do Prostějova, tak už jsem absolutně věděl, že chci trénovat. Že mi to baví, ale potřeboval jsem si na chvilku dát voraz. Jakoby, jak jsem skončil. Tak jsem šel do Rakouska. Klasika, že jo. Jako já jsem tam podepsal smlouvu, jako docela slušnou a za měsíc to zavřeli. Tak byl covid. Jasně. Tak to bylo dost času si od toho odpočnout a pak už jsem začal vlastně v Bohnicích, Katran Bohnice, s Mošem Kaloudou, tak mi dal první jako takovou šanci, abych si tam to zkusil. A přišel jsem na to, že to, jak to vidím, to, jaký mám na to, to, jak se chovám, jak s těma hráčema prostě komunikuju a všechno a ty tréninky, tady jsem si myslel, že by mohly být dobrý, tak jsem přišel na to, že ti kluci dělali obrovský skok dopředu a řekl jsem, že to má význam, no, takže že určitě se tomu chci věnovat a se zlepšovat. Kde se vidíš? U mládeže nebo chceš jít až nahoru k dospělým? Nebo to necháváš bejt? Zatím to nechávám bejt, zatím jsou u mládeže. Chci si dodělat všechny ty licence? Licence, teď půjdu na Ačku 25. Tak to udělám. Jakože mě přijmou, tak myslím na přijímačky. Ale pokud ne, tak se to z toho nebudu routit. A pomalu by si chtěli na to profi se tam dostat, tak jsem si řekl snad do 40 by se mi to mohlo povést. No, pokud všechno půjde pořádku, tak. A co pak, záleží i co přinese, třeba budu spokojený u mládeže, třeba budu mít takovou práci, která mi bude jako fakt, jak, samozřejmě ty finance jsou taky důležitý, že jo, takže jak finančně a tak hlavně mě bavit, tak nemám problémy zůstat u mládeže, protože zase je krásný vidět, když uděláš nějakou práci s těma klukama a pak to vidíš na tom hřišti a vidíš, že prostě to jde dopředu, tak to si myslím, že úplně nejhezčí. Představám těch mužů, to už je očený. Ty v tom příběhu naznačuješ, že vždycky člověk má ty vzory, ale na obě strany, jak ty inspirativní, tak to, jak to člověk dělat nechce. Což tam, když vytáhnu z tvýho příběhu dvě jména, Petra Uličinho a Karla Večeřu, tak vlastně co ti oba dali svým způsobem? Tak Ulička, když tak říct, aby mě to určitě prominul, protože všichni tak říkají, nebo John. Ne, pan Uliční za mě mě dal, co se týče v mužským fotbale, mě dal volnost. Byl první trenér, který mě řekl, a kterého se strašně držím, že prostě já chci po tobě to, co umíš nejlíp. A to je útočení. Ano, bránit musíš, ale postavil tým i tak, že například dal za mě Patrika Sídla, který prostě byl schopný ubránit dva hráče. A prostě těžil z toho, co já umím. A proto jsem se i já vlastně dostal do nároďáku. Jo, hrál jsem za 21. Bylo mě zájem ze zahraničí a tak. Takže jemu můžu děkovat vlastně to, že mě dal jakoby jeden z mála trenérů volnost, nebo ne volnost, neže to, že si dělej, co chceš, jo. Ale prostě využil ten můj potenciál. A toto si myslím, že trenerová práce využít to a zdokonalovat to, co ten hráč umí nejlíp,
Samozřejmě musíš pracovat na nedostacích, ale teď se bavíme už o mužském fotbale, jo? Nebavíme se o žákovském. Takže to mužském fotbale, když ten trenér ví, jaký má hráče, jaký má tým, a dokáže to poskládat, to teda přirovnám Trpišovskýho, jo? Který prostě hodně s tou sestavou míchá, protože ví, jaký je soupeř a ví, který hráč co umí a podle toho postaví tu sestavu, tak to jsou pro mě jakoby trenéři borci, jo? Kteří prostě vycítí, co v tom hráči je a dokáže to z něho dostat úplně. Jo. Pak přišel vlastně, ještě jsem měl jednoho trenéra, pan Beránek, když si ho strašně vážím, jo. Nám to nějak nesedlo spolu, ale absolutně si ho vážím za všechno, co dokázal a vlastně kdy je, a vlastně za mě jako super trenér, ale my jsme si asi nesedli. Mm-hmm. Tak mě jednou řekl, si mě zavolal v autobuse a řekl mě, znáš Marka Jankulovského? A já říkám, to samozřejmě, že ho znám. A on říká, no on šel do Italy jako levej záložní a udělali z něho levýho beka. A já říkám, takže vy chcete ze mě udělat beka? Říká, jo. Říkám, tak to asi nepůjde. Protože máš prostě záložníka krajního, který může hrát zálohu nebo útok, a nebo máš záložníka, který může hrát zálohu nebo obranu. Ale nemáš žádného, který může hrát všechny tři. Jo? Nebo takových je málo, jo. Tak a já jsem byl prostě ten, který je spíš do toho útočení a tak, a když se ze mě chtěl udělat beka, jo, tak to jsem si řekl, že tak to už se úplně, už říkám, tak já od útočníka jsem se posunul do zálohy a skončím na golmanovi za chvilku, takže, jo, ale říkám, tady toho trenéra si vážím, neměli jsme žádné problémy, nebo tak, problémy nastaly až s panem Večeřou, který mě v podstatě znechutil fotbal tím způsobem, že jsem fakt 22 letech přemýšlel tím, že se na to vysvědu. V pohodě. No, že to bylo něco neuvěřitelného. Ale co tě ukázal vlastně, že takhle to ty dělat nikdy nebudeš? Mně přišlo neuvěřitelný, že si můžeš na dospělého člověka takhle zasednout. Jo. Chápeš, jako ve škole se na tebe zasedne učitelka, protože děláš průsery, děláš toto. Děláš prostě vyrušuješ hodině, nebo prostě neučíš se, nebo cokoliv, jo. Ale já jsem přišel ze Sparty a prostě hned od prvního dne prostě se mnou bylo všechno špatně. Já jsem si dostával ze zranění zánartní kůzky, kterou jsem laboroval 7 měsíců. Takže jsem se to dostával a prostě na tréninku vždycky měl jsem stažený štůl. Mě tomu vadilo, když jsem měl vytažené most, tomu vadilo, jo, pak prostě absolutně jsem to jako nechápal. Jak popisuješ ve svém příběhu, když jsi měl čepici, vadilo mi, že jsem... Ne, ty jsi to říkal ještě brněnsky. Když jsem měl čepicu, vadilo mi, že jsem měl čepicu. Když jsem ji neměl, tak mu vadilo, že ji nemám. To takový se tak říká. Ale to jsem si říkal, že to už... Já jsem chodil domů nešťastný, jo. Teď 22. Nepřiřadil mě do Bčka, ale přiřadil mě do... jiné kabiny. Takže já jsem se převlíkal sám v hostovské kabině, protože, a chodil jsem za Maršecem, což je pan Maršálek, co byl kustod, kterého jsem znal léta. Chodil jsem před dveře kabiny, aby mě dal věci, nebo jsem do kabiny. Šel jsem do hostovské kabiny, kde se netopilo, to bylo v zimní přípravě, tam jsem se převlíkl a pak jsem šel s týmem na trénink. A on na toto řekl, jsem se zeptal, že to si dělá ze mě srandu, tak řekl, že kazím morálku v týmu. A já mu říkám, jak můžu kazit morálku v týmu, když mi je 22 let, bavím se tam s mladýma klukama, spíš mě nás zajímalo, co máš na hlavě a na sobě, než, rozumíš? A já kazím morálku v týmu, když tam máš takové frajery, jak jsou Trousil, Polách, Dostálek, kteří kdyby kazil morálku týmu, tak si to se mnou vyřídil, ale ty vůbec nic neřešili. A prostě jsem byl prostě, já jsem to sám nepochopil, co mu na mě vadilo, do teď to nechápu. A je to pro mě jako záhada. Ale víš, že se takhle chovat sám nebudeš? Tak to vím 100%. Tak toho hráče radši vyhodím. Když ho dám tam do kabiny, já by si tam, chápeš, jo? Jako máš v týmu třeba 23 hráčů, jo? Nemůžeš mít každýho rád, to nejde. Ale takové věci, jako tam mě měl přiřadit do Bčka a říct, budeš Bčko nazvat. Přiřadím tě do jiné kabiny, ale můžeš trénovat s týmem. Ale přišlo takový. Marko, mám tady poslední otázku, která věřím, že bude zajímat velmi ženský publikum. Po tom, co jste se svojí ženou všechno zvládli, prožili, tak... Jakým způsobem
si ji nejvíc jako ocenil za tu celou dobu? Je, jak to myslíš? Jestli si prostě, jestli nastal moment, že prostě jsi si sednul, nebo si ji nikam vzal, nebo něco takového, jako nějaký takový moment, nebo to teprve chystáš? Počkej, to neříkej to. Teď jsi mě upletl blíž na mě. Počkej. Jako, to si mi dostal úplně, já nevím, ani jak odpovědět. My jsme si vždycky jako něco... Takhle, musím říct, i s tím Tobíkem jsme nepřestali žít, jo. Jako manžele, jako to, jako pár. Jasně. Když jsme v Maďarsku, neměli jsme hlídání, a tak jsme chodili s Tobíkem všude, jo. Takže jsme si dopřáli večeře, třeba nějaké, na večeři prostě jsme šli s Tobíkem. Jo. Ale takhle jsme si vždycky jsem na něj myslel ve všem, jo. Takže myslím, že se... Že to děláš pravidelně. No tak to je krásný teda. Snaž říct. No. Že pravidelně na ní takhle myslíš, OK. Ale jako, podívej, tak ženě musíš říkat, že to sluší, že umluvíš, a si myslím, že by mělo být samozřejmostí, pokud to tak cítíš. Jo. Tak to je krásný. A vymyslel jsi někdy nějaký překvapení za to, jak to spolu zvládáte? Ty už to bereš, ty to děláš tak pravidelně, že ti to ani nepřijde. Já nejsem žádný romantik. Aha, OK. Já znám, tady ty srdíčka z růží a takový. OK. A mám obrovský štěstí na ženu, že ona taky není romantička. Takže si v pohodě zajdete pravidelně ven, popovídáte si, a to je to nejlepší, co může být společné sdílení. Hlavně pro nás je úplně, co my máme, a je neuvěřitelné, a řekla nám to i okolí, že my spolu strašně moc komunikujeme. Jo? To prostě není doma, že by tady bylo ticho. Jo? Takže my spolu strašně moc komunikujeme, my si strašně i moc voláme. Jo? Takže to je, tady v tom jsme souzení, si myslím. Jo? Protože nikoho v životě se mi neřekl, že mě otravuje. Jo? Že třeba mě volá, a byl proti mě, že co mě zas volá. Jo? A to stejně ona. Že my tady v tom si myslím, že základ úspěšného vztahu je v té komunikaci. Hlavně. Jo, což my máme fakt super. Takže tak. Nádherný závěr, říká Marek Střeštík, dnešní host Bez frází plus. Marku, děkujeme moc za pěkný otevřený rozhovor. Přejeme tě, vám, ať to všechno takhle zvládáte, jako to zvládáte do teďka. Tobě hodně štěstí do trénování a trenérské kariéry, ať pomáháš talentům se rozvíjet, ať už v jakýmkoliv věku. Vám všem ostatním připomínám Markův příběh, který již teď naleznete v páté knize Bez frází a můžete si ji koupit na našem e-shopu. Je to příběh pod názvem Nejhorší den v životě. Mějte se hezky, ať se vám daří, a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Děkuji za pozvání. Ahoj, ahoj.